činí zámek jedním z nejlepších způsobů, jak odradit zloděje. Hlavní mechanismus číselného zámku se nazývá základová destička a skládá se ze 7 částí. Černý kus, zvaný západka, při zadání správné kombinace zajede a odjistí zámek. Jednotlivé součástky jsou snítovány, aby zámek odolal soustavnému používání. Tohle jsou součástky před a po smontování. Smontovaná základová destička se připevní do pouzdra. Poté se přidělá pružina vysmekovací páčky, která ji automaticky zaklesne při každém zamčení zámku. Západka se prostrčí dírami v pouzdře, jedním koncem naproti vysmekovací páčce. Druhý konec je upevněn ocelovou stahovací pružinou. Číselná kombinace zámku se tvoří 3 válečky. První 2 jsou již na svém místě. Stahovací pružinu je třeba promazat, aby se s ní dalo snadno hýbat. Chcete-li, můžete mít zámek i s takhle pěkným obrázkem. Tiskařský stroj pracuje na principu 4barevného tisku a nanáší vždy 1 barvu. Natřená čísla chrání 2 vrstvy čirého laku. Dělníci mezi tím složí jednotlivé díly číselníku. Nejprve připevní knoflík s ukazatelem. A poté zezadu přinýtují 3. váleček číselníku, který ovládá pohyb zbylých 2 válečků uvnitř zámku. Všechny válečky mají zářez ve tvaru písmene V. Při správné kombinaci se zářezy překrývají, západka se uvolní a odjistí zámek. Každý váleček má zezadu vylisované číslo, které souhlasí s místem zářezu. Každý zámek je zanesen do počítače s 3 číslicemi na válečkách. Počítač poté vytvoří náhodnou kombinaci pro překrytí 3 zářezů. Možných kombinací je více než 50 000. Poté se kombinace vytiskne na samolepku s čárkovým kódem. Kód je zanesen do hlavního počítače společně s výrobním číslem zámku. Vnitřnosti číselného zámku jsou hotové a nastává čas na závěrečnou montáž. Na pouzdro zámku je připevněn číselník. Tvářecí stroj zatlačí na okraj pouzdra a pevně ho přehne přes číselník. Počítačem řízený stroj poté do každého zámku vyryje výrobní číslo. V továrně pak každý číselný zámek ručně ověří. Tomu říkám dřina, vzhledem k tomu, že tahle továrna vyrobí více než 10 000 zámků denně. A je to dobře, protože alespoň nemusíte mít strach o věci ve skřínce nebo ve sklepě.